Kdysi tuto zemi obýval kmen Holasiců. Později byla připojena k Velkomoravské říši. A spolu s ní se stala součástí Přemyslovského státu. Kamže vás tentokrát vezmeme na výlet? Rovnou cestou nad část někdejšího opavského knížectví, oplývající množstvím krás a zajímavostí. Až do 14. století byl zdejším správním centrem a zároveň sídlem opavských knížat Hradec nad Moravicí. Město, usazené v údolí řeky Moravice, nad nímž se tyčí pravý skvost mezi zámky, na kterém pobývali i Ludwig van Beethoven, Ferenc Liszt nebo geniální houslista Paganini. Okouzlení pohledem na tolik krásy, vydejte se dál nad samotnou Opavu. Vznikla ve 13. století a své majetky zde měli královna Kunhuta, jihočeští Vítkovci i olomoucký biskup. Opava také dala název celému knížectví, a to tehdy, když tady vládl nemanželský syn Přemysla Otakara II., Mikuláš I. Opavský. A přestože od těch dob uplynulo mnoho času a proběhlo mnoho změn, pel dávné slávy ulpívá na zdejší krajině dodnes. Stačí se jen pozorně dívat kolem sebe. Kouzlo renesance, prokreslené empírovými liniemi, budete obdivovat v Raduni, jejíž dějiny jsou spjaty s hrabaty Larisch-Mönichovými, stejně jako historie zámků v Dolních Životicích. Na pány z Vrbna vzpomenete při pohledu na půvabný zámek ve Velkých Heralticích. Mírně zvlněná krajina vám bude odkrývat svá působivá zákoutí, s každým mávnutím křídly budete zjišťovat, jak jiná jsou místa i důvěrně známá při pohledu z nebes. Zjeví se vám v úplně jiném úhlu pohledu a vás možná napadne, že každé to místo je jakýmsi dílkem velké skládačky. A jedině v případě, že ty dílky spojíte v jeden celek, můžete poznat, jaká Opava se svým okolím je.